Já jsem Maki a vítám vás se u dalšího Magicu s Vendou. Čus. A vidíte, máme krásnou noc a my vidíme. Jo, to je úplně nejlivější na tom, že máme noc a vidíme úplně ta... Oh, je nahoře, Maki, pojď nad náma ty... Je komety. No. Je to hezká kometa, modrá taková. Viď. Ale tak tohle ty komety, to vlastně budeme potom jako zkoumat, až budeme mít, vlastně až budeme řešit nějaký ten Astral Sorcery mody a takový. No to určitě. To asi někdy v budoucnu, budeme koukat na hvězdy. Jinak ty jsi mi tady do nich kousal. Do jedný. Do jedný, já jsem si všimněla, měla okolo sebe pár tykly. No, já jsem si chtěl kousnout. Jakoby. Ne, no, jakoby, já jsem hlavně sbíral tu krev teda, abych se přiznal, jo. Jasný. Jinak už jsem to tady krásně rozmnožila a už začínám střechu, lidi, jo. Asi po tak 3 týdnech jsem se rozhodla dělat střechu, no nic. Venda, tady stavěl nějaký oltář, nebo co? Jo, a pojď se za sebe. Dolu. Ty jsem hodil vejce. Jo. No, povídej. Venda dělá nějaký oltář, a k čemu že to je? Prosím tě, tenhle oltář, tak tohleto věc tu ve prostředech, který máš takhle, tak no. To jsme tady měli, to jsme vykraftili, no. No, a já jsem vytvořil tady tyhle ty další věci, což jsou takovýhle nějaký jako pilary, no jakoby, no, věc, který právě jsou potřebí právě k tomu oltáři, co jsem se tak dozvěděl tady zase z Vikiny. Protože v questech nám to neřekli, ale je to potřeba, aby nám to vůbec fungovalo. Až bude mít level 4, tak budeme muset právě se level upovat pomocí tohodle a těch různých jiných věcí. Vlastně teďko vlastně bychom se mohli level upnout, jestli chceš, Maki, pojď. Můžem, protože... jenom si tady kousnu. Kousni si. Já se level upnu. Dobrý. A tady máme bedínku plnou lahviček. Já jsem to prostě nadělal, ať to máme. A víš, kolik ti to vzalo? 70. Právě, je to hrozně moc, je to úplně totálně na prd, takže... Takže tam můžeš dát těch 70 a já to jako... Máš. Dík. Dej si level up. Up. Tak, to je hustý, jak to vždycky jako praskne ten blesk, jak je to vidět i nahoře. Jako jo, no, já bych to možná udělal na to, aby jsme teďko teda, když teď těch hlaviček máme jako tolik, jo. No, takže za chvilku už jich tolik nebudeš mít. Já vím, no, jako hodíme to tam. Naházíme toho tam, aby tam byla teda zase 100. No. A že bychom... oba dva měli teda tu 40. Za 40, ten level 4, já proč říkám 40, taky dement. Ale nevím. Dobrý, máme tam 80, ještě potřebujeme kousek, 88, 9, 100, tak dej si to, já jsem to věděl, že to dáš ty. Zmetku, máš level 4. Uhu. Viď? Jo. Mně se teda ukazuje, že jsi vampire level 1, tak trošičku nechápu proč. Nevadím. No a ještě mi teda jenom pomoct to tam teda naházet, tam máme teda tu další 100. A myslím si, že teda ta 100 tam asi ve finále jako by nebude, no mám tam 60, no. To asi nedáme. Hol, co se dá teda jako dělat? 76. Tak já ještě teda naberu nějakou krev a pak bych jsme teda lidi chtěli udělat to, že bychom vytvořili teda ten fast food pro ty upíry, jak jsme o tom mluvili ještě minule na konci. No. To jako na to jsem reálně zvědavý, jak to vůbec bude fungovat. Protože mělo by to být něco ve stylu, že bychom si měli tady prostě udělat nějaký věci, do kterých budeme dát taky krev. No ale bude to spíš jako na to, aby jsme se jenom nakrmili, nic víc. Aha. Takže jsem na to fakt zvědavý. Doufám, no, že tak ty... ještě chvilku a už ti to tam dám. No, 85 tam je, no. A pak teda se budeme muset level upovat pomocí tohohle oltáře, altar of infusion, jo, takže... A to vůbec ráně, abych se přiznal, vůbec nevím, jak funguje. Ok. Takže to budeme jakoby asi ještě zkoumat. No, to určitě. Já se tady ještě jenom vedle koukám, jak to tady jakoby vypadá, ale nevím, no. 92... Hledit někam. Já? Jo, no, to, co potřebuje tu krev. Já si pár říkám. Já tady načnu všechny svoje krávy. Dobře. Tak, kdo to má furt množit? Sakra, zase den, boha. Já se jdu vyspat. Jo, bylo by to dobrý, už nemůžu, jo, už umírám. Fakt? Jo. Ono jakoby čím větší budeme mít level, tak tím větší... 99, jo, dobrý. Aha. Co? Kdo říkal? Zrovna jsem si lehnul, jo. Právě, že čím větší budeme mít level, tím větší nám to bude dávat damage, což je opět totálně na prd.
s tím sluncem, ale zároveň, jo počkej, já se vlastně můžu dát ten jeden skill point, my si můžeme dát regeneraci Maki. Mhm. Super. Ještě máš stovku. Paráda. Tam ta da da, dej mi ten level. Paráda. A zároveň teda můžeme už se stát tím netopejrem. Jo, počkej. Jo. Kdeže to je? Toggle bat mode. Super. To je paráda. Našla jsi to? Našla jsem furt dolů. No, a právě kolikrát nevím, jak se máme přeměnit do toho upíra. No to teda na toho netopíra. Já se spíš podívám asi do těch controls. To bude možná asi jednodušší. Tam bat, taky nic, tak... Můžu rozmnožovat. No, rozmnožuji. Můžu rozmnožovat. Kravičky. Je to jaký zvláštní, že jako, vám to tam jako rovnou... To je, oni mi to berou z ruky, mě to vzali z ruky. Až tak? Jo, jenom mi to zmizelo. Dobře. No, já tady teďko jsem si teda našel, že jako bat mode, ale stále se mi to tady jako neukazuje, jak se jako máme jako předělat na toho... Nějaká kráva mi zbyde? Na netopíra, halo. Já jedinou tady mám jednu schudinku samotnou. Promiň. Ale aspoň se mi to rozmnožilo, že jo? Chápu. No, tak s tím netopírem teďko asi maky nic. Asi okay. Se teďko dáčko nebudeme stát těma netopírama, ale teďko tady teda máme ten Altar of Infusion. No. Missing 5 of human... Aha, aby jsme započali rituál, potřebujeme 5 lidských srdcí. Máme 2. No, já jsem jedno předtím sežral, no, takže jedno. Nebo jakože jedno, co jsem měl u sebe. No, vždyť jo. Aha, no tak právě potřebujeme jich 5, aby jsme započali právě rituál. No, mám jedno. Tak hele, zkus ho vzít a zkus ho rovnou hodit do toho. Dobře. Skvěle, co to udělá. Jinak tady ti ta slepice už vyrostla. Veskáč jedna. Máš jedivou. Dalo se to do toho? No, je tam. Ok, ještě dopět ještě 4 další lidský srdce. Odkud jsme ty lidský srdce sebrali? Že jsme někoho zapíchli. A nepotřebujeme třeba najít tu villagerskou vesnici a tam je třeba pozabíjet? Možná, ale nejsem jistá, nebo nevím o tom, že bychom nějakou měli takhle v blízkosti. Že bychom vůbec nějakou našli, viď? Aha. Tam nějaký upír, já jdu zabít. Tak a... Jako, je to zvláštní, no. Nevím, kde, ale můžu se tady kouknout takhle jako dozadu. Ale pochybuju. No jasně. Vážně tady mám upíry. Mám tady spidery, který mají jakoby v rukou takový ty maracas, takový ty... jak tím prostě... No prostě tak nějaký hudební nástroj prostě měli. Dobře. Netopíři, jo. Aha. A tady mám nějakého Adriana, Draxwinga, nebo což je to. Mně přijde, že to je upír asi. A furt kolem mě běhá nějaký skeleton, je to pěkně otravný teda jako. Mm-hmm. Ale tady zašla jsem celkem daleko v té naší planině a zatím jako nic. Nic jo. Mm-mm. To je jako pěkně trapný. A někdo do mě jde, sova do mě jde, proč jde do mě sova? No asi tě nemá ráda sova. Tak ještě pojď jednou a píchnu tě. Co to z ní vypadlo? Absolutně nevím, co z ní vypadlo, takže se na to koukneš pak ty. Dobře. Dám lomeno home. Kouknu. Nebo jsi blízko, jo tam seš. Já jsem tady dojdu. Kousek, no. Ej, zabijím upíry, víš? Jo, vidím. Čau. Jako snažím se hele, třeba... tohle toho, ten by mohla jít, ne? Já myslím, kde seš, já jdu k tobě. Ne. Vždyť jsem byla kousek. Hele, tohle to mi vypadlo z té sovy. Jo, tohleto. Jo, to na mě taky útočilo předtím, no. Nevím, co to bylo teda. Byl jako pěkný hnus, typovím. To byl asi skeleton typu, co? Možná. Jo, to je skeleton. Já zkusím vykopat tady ty hroby, jo. A nebo vyčka, to je asi taky něco. Asi ne. Ale za pokus nic nedám. Ale tady jsem teda zničil hroby, čekal jsem, že z těch hrobů jako vyjdou nějaký mrtvoly nebo něco. Mrtvoly. A ono jako vůbec nic, jo, tak to je pěkný trapas.
Já jsem dostala jenom srdíčko v té lahvičce, jako pro sebe. Aha. To tě jako vše. Trapárna. Maraka, to bylo ono? Jo, to byl on. To bylo ono. Maracas. Dobře. Bubínek. Hele, tady upíří kráva, neudělal jsi to ty? To asi neco. To vůbec nevím, hele, ale teď jsem zabil villagera. Tamhle čaroděj. No. Ale nic jsem z něho nedostal. Já taky jsem zabila toho villagera, jak chodí s tím baťuškem, jak má. No. Taky mi z toho nic nevypadlo. Hele, my tady máme kyklopa. Fakt? No. No tak toho potom někdy zabijem určitě. No ale jakože se tady spavnul, jakože tady nemá takovou tu svoji kopuli. Takhle. A já tady mám, jako nechci říkat, já tady mám... A u něj jsou čtyři ovce. No. Já mám dva endermeny, který mají trubku. Takový ten trombón. Je, já se potřebuji najíst. Hele, takový ten trombón, víš co myslím. Mm-hmm. To je fakt divný. Je a proč jsou tady všude samý creeperové? Vůbec nevím, ale Marky dostal jsem se do té upíří dimenze, nebo dimenze, víš co myslím. No. Takže to tady začínám procházet, jestli třeba nenajdu nějakého toho barona. Dobře. Nebo nějaký to srdce. Já zabijím prasata. Neutíkej mi. To je... Ale zatím nic se mi teda jako nedaří, teda jako. Že bych tady nějakého upíra našel. Co to je? Tady se najednou z ničeho nic spawnuli takový divný zombíci. Nebo jo, nevím, tak to je to, co jsem ti právě říkal minule. Aha. To jsem ti právě minule říkal, že si to tam jako spavnuje. To je divný. Viď? Aha. Je to pěkně divný. Mega divný. Je, už jsem proměnila dvě prasata. Ty krások. Maky, já jsem v oleji. A nemůžu se hejbnout. Jejde, tak dej lomeno home, protože z toho se ty nedostaneš. Jdu k tobě. Dobře. Dostal jsem se do oleje, paráda. Já tady koukám jako jen tak, takhle do zádu jdu někam. A jako žádná vesnice nic, viď? Zatím jako nic, no. Jako jediný mě napadá, že kdyby mohla být vesnice, tak je... Jo, dobře, tady mají dva creeperové trumpetku. Taky koukám. Jako tady bys čekala jako nějakou tu vesnici a ne tekutej písek, ale dobře. Tekutej písek. Koukám, no. Nic. No lidi, my budeme asi ještě chvilku koukat. Jo, určam. A hele, další kyklop. Hele, dobře. A za chvilku jsme asi zpátky. Maky, co to je za psa tady? Hej, počkej, tady i nějaký had. To jsou hadí. Já mám nějaký temný psy tady. No já na ní koukám. Já se potřebuji najít. Do prčic, blbej skeleton, chcípnu. Pardon. Já potřebuji srdíčka. Já jsem je viděla. A kam ti zmizeli teďka? No, byl někde tam dole, já jsem radši od nich utek, protože to nebylo jako moc šli dobrý. Furt po tobě, nebo? Jo. Jinak já umřu. Já mám jedno srdíčko. Já jsem tady měla hady. Až tak? Do prčic. Umřela jsem. Skeleton warrior. Jo, super. Kde jsem umřela? Do prčic, to je nějaká kobra, nebo nevím, něco takovýho. Ukáž. Jsou tady dvě. Kouká to na mě. A jo. Tady jedna. A tady je druhá. Já jsem to zabil na hit. Tady je druhá. Hele, ty to můžeš vysát. Tak to vysaj. Dobrý. Vidíš, easy. Mám jídlo. A kam ti zmizely ty psy? Nevím, zmizely někam. Hele, divný, ale byly hustý. A furt nic, co? Vůbec. To je špatný. Ale slime. Hlavně, že jsou tady samý ty... samý... Jo, tenhle ten nespawnuje, viď? Už je v písku. Jo, hlavně, že jsou tady samý slimeové. Teda slimeové, ty je, obří. On má dorník. Maky? No. Ke mně. Ne.
A kde seš ty? Můžu portnout? Jo. Je tady ten pes za prvé. Jo a jo. Co to zabil na... On se mění? Ale koukej, tady nějaký červ. Kde je červ? No, my jsme to viděli, ale malinký, tohle velikej. No, já radši od toho zdrhám. A tamhle mě přijde, jestli na mě, to není asi vesnice. Ježišmarjo, ono to má držku jak vetřelec. No. Jsem mrtvá. Jako vážně? Jako vážně. A proč jsi k tomu šla vůbec? Já jsem do toho chtěla picnout. Pozor, Maki, tamhle za náma jdou ty dementi dva. Jo, ty tě pak vezmou za haxeny a potáhnou tě pryč. Přesně tak, a tady máme zombie villagera. Jo, ale zajímavý, jak oni teďka vypadají úplně jinak, já jsem furt zvyklá na ty starý. No, myslím, že tohle hlavně bylo z modu ještě k tomu. Jo, nevím, to mi asi jedno už. Jo, tady to je taky hezký, proč jsme nebydleli tady? No, tam, kde jsme, tak je to hezčí. Dobře. Mám strašně moc věcí u sebe. Kolik zbytečných. A tamhle je to mrtvej drak? Kde? Pojď za mnou. No, já už ho vidím. Už ho vidím. Schválně, co z něho získáme? Archduke Kranzi. Co? Archduke Kranzi, to zní trošku německy. A co to je? Upír. No, tak to je normální. K čemu ti budou ty kosti? Nevím. Nebo proč tam šel? Třeba k něčemu? Ne? Nevím, využití. To je dobře. Já myslím, že třeba něčemu budou. Tak jako nějaký doma máme. Ale proč to všude je tady tak debilně postavený jako do vajšky? To vůbec nevím. Taky nevím, jestli do toho nechce. Co to bylo? Co je? Tamhle. A jo. Já viděla jenom jako hlavu, že jo, ale... Jo, to je zrovna z Bitwinlandu. Mně přijde, že tyhle ty monstra občas no. Prostě mezi těma dimenzema prostě procházejí. Nevím jako jak, ale procházejí. Mám jedno srdíčko, super. Už jsem tady viděl spoustu monster z té dimenze. Jo. Nevím jako jak to je dělat. Ale tady je, no, tak já jsem myslela, že je to upír. Potřebuji se najíst. Holka, stůj. Já ji taky beru. Já ji taky beru. A se dělíme tady o jídlo. A ještě tady jedna. Pod vodu. Hezky stůj, papáme. Ale mě pod vodou neubývá vzduch. To je divný. A je mrtvá. Jo. A mě se aspoň doplňují srdíčka. Lidi, právě zabijím tady Huntry a Venda. Nenatáčím zvuk. Jak jsi se měl prostě vyplej mikrofon, takový to, že jsme si řekli, hele, až něco najdem, tak prostě... To pustíme. Pustím. No a Makina něco začala mluvit a já byl, no začal jsem tady úplně v pohodě mluvit a no tak nic. Ale... Mám jedno srdce. Já taky. Já. Ne, že si tady jako vyspím, ne, prostě jakože v té, a já, sakra. A to nebyl moc. Jo, já jen pro info, našel jsem tady další ještě Vampire Huntry, takže já je zkusím zabíjet, protože z těch by měly padat ty srdce. Jasný, já zkusím jít tady do lesa. Tady vypadá jako, protože tady je zase ta upíří ten... Co? Ten biom. Ok. No, a upíre. Já myslím, že z těch upíru právě si... Je, a je tady i krysař. Dobře, z těch upírů myslím si, že ty srdíčka Maky nejdou, jo? No, vždyť já taky nechci zabíjet. Já to chci obejít, tento biom. Dobře, já jsem řekl, že zabil teda ty Huntry a co nic. Co to je? Co? Co máš? Počkej, tohle zabiju. Podívej se tamhle vpravo, tady nahoru. No to je z toho Bitwinlandu, jak jsem ti říkal. Ne, ona mi vzala nůž! Teda meč! Hej, a to byl zrovna diamantovej. A já ji nechci zabíjet. Zav to. No. Jo. Já mám ještě jeden meč. Já tady mám nějaký, co to sakra, nějaký goblin? Hej, co to do mě šlo? To někdo do mě zabíjel? Divný. To je s těma upírama, je teda opravdu celkem zábava. Jo. Ale začíná mi rozštvát to, že teda furt jsme stále nenašli žádnou tu vesnici.
Jo, to je nejvíc naprd. Jak kdyby se nám tady vůbec žádný nespavnovali. Trochu mi to tak přijde, nebo ani si nepamatuju, jestli jsme nějakou našli. Ne. Jako všude, jo, třeba teďka tady jsou 4 ty obchodníci, jo. No, to maximum. 5 dokonce, jednou jsem zabila. Já, tady mám já ho nemůžu ani vysávat. Hele, divný. Hele, tady je ten oltář. Jaký? Těch upírů, jak v tom je ta krev. Počkej, co? Ukaž to. Bacha, creeper. Jako, nemohla jsi to říct dřív? Jo, ono se to i ničilo. On sem přišel. Co? On sem přišel. A nemohla jsi to říct dřív? No, ale jak jsem to měla říct dřív, když akorát přišel? A to měla vědět. No, byl tady ten oltář s tou krbí, smůla už tady není. Super. Když nemůžeme jít dolů? Myslím si, že tam nic není. Pod tím nic není. Hele, tudy jsme už jednou šli. Je to možný? Tady jsme na začátku, tam jsme jednou začínali, myslím, že druhý díl a šli jsme tudy přesně. Je to možný? Když má debilní... No nic, Markéce, my se ozveme, až asi najdeme nějakou vesnici zase. Jo. Mushroom. Vidíš, jaký tam je to vpravo, velo? Jak se tomu nadává? Polární záře. Jo, polární záře. Nicméně, pojď se doleva. Doprava teda, pardon. Na druhou stranu. No, vidím. Vesnice. A tamhle nějaký s hlavou divnej. A já se potřebuju najíst. No, tak co takhle, kdybychom nakazili jednoho vesničana? Ano, samozřejmě vypijeme tady. Jo, vypijeme ho. Krásně. Já potřebuju srdíčka. Hele, jednoduše ti řeknu. Je možný, že nás za chviličku půjdou, jo, villageři. Jo. Takže si dávej pozor. Že prostě najednou oni vytáhnou prostě... Je, a byl tady i takový ten... tohle vypadá nějaký ninja. No počkej, buď ho můžeme nakazit. Já bych ho nakazila. Jo? Jo. Nakažený je teďko, takže super. Tady i takový ten s tím zobákem proti moru. Ten doktor. No jasně. Já teďko jsem nakazil tady dalšího, nějakýho pet shop ownera. Jo. Nakazím dalšího. Tak. Ty nějaký. Hej, on nejde, joha, já mám totiž plnou. Jo. No nicméně, když je nakazíme, tak to chci jim dopovědět. Tak no. Vlastně oni... by měli se z nich stát jako nějaký jako tradeři, že by nám mohli dát jako nějaký určitý věci jako pro upíry. Aha. Což si myslím, že by se celkem jako hodilo teda jako, ale je možný, že jako taky nepřežijou, jo, protože uvidíme. Já kdybych měla sklo a lahvičky, tak bych mohla udělat, je zase tady takové, počkej, nebyli jsme tady? Já jo, v této vesnici jsme byli. Fakt? Jo, tady je i taková ta menší zoo, to bylo hned v první nebo v druhém dílu. A jo. A jsou tady naštvený psi. Já jsem teďko tady teda pozabíjel nějaký ty villagery, jestli z nich nepadne srdce a nepadlo z nich ani Králík, králík. Ježiš, já tady mám lišku. Já tady mám naštvaný psi. Co jo, ale tady jsme už byli. Jednou. Dobře. Ty mám nějakýho zase démona. Je a jo, liška. Jako je to tady hodně zajímavý, no a jsem celkem rád, že tady jako no, nemají ty sklony k tomu, že by nás jako chtěli honit někam. Hele, kontaminovaný jídlo. No vidíš. Je tady i sír. Pastička. Jo, tu pastičku bychom si mohli vzít. Maky. Oni no. Tady mají coffee maker. Jo. Uděláme si kávu. Ne. Proč ne? Vypadám se na to, že si chci udělat kávu. Je, liška, ty se mě nebojíš? Ty se mě nebojíš? To je divný, že většinou před tebou žo zdrhaj. Divný. Mám takovej dojem. No. Že tady mají nějaký safe. Safe? Jo. A jak to vypadá, prosím tě? No, protože tady mají laser. Počkej, kde seš? Quartz block stairs, tam seš někde. Nemají tam nějaký safe? No mají tady coal generátor, to za prvé. Jako, je to fakt zajímavý tohleto. Chceš v tomhle baráku nebo? Já nevím, já už jsem tam šel nahoru a nic to nakonec není. Ale vypadalo to hustě. A kde máš tam laser? Už tam není, já jsem ho vypl. Aha. Já bych ho chtěla strašně nakazit, ale já nemám to...
Nemám žízeň, bylo bych to měla nazvat. To můžeš tak či tak? No nemůžu. Mně to jde. Já ne. Jo, už jo. Musíš držet, no. No jako dost jich je tady nakazených teďko, ale... No ale už, aby se přeměnili, že jo. Ha, tady bych nechám takhle. Co je to? Altar of Cleansing? My se můžeme dokonce... No. Přeměnit zpátky na člověka. Jo. No. Tím, že tady se jako pomodlíme. Okej. Okay. Je to jako zvláštní, ale tím, že se tady jako nějak jako pomodlíme, tak se můžeme zpátky vrátit na člověka. Tak aspoň víme, kde to teda, já to je asi vezmu. Je tady v kostele, jasný. Já ho vezmu, ten dobře. Oltář. Ať když tak to máme doma, a když bychom potom už se chtěli přeměnit teda zpátky, tak aby jsme teda jako mohli, že jo. Dobře. Ale jinak tu asi nic mám dát, teda jako nevidím, no. Co to je? Waystone? Už se začínají přeměňovat, už mají partikly okolo sebe. Jo. Že by až tak? Uvidíme. Ale už by se mohli teda přeměnit. Co si budem? Trvá jim to. To teda. Hej, tam je jaká... Jo, tam jsme byli taky. Tam byly takový ty modrý hezký torčky. Jo, a začíná být den. Koukám. A začínám umírat. Co schovat. Lidi, my jsme se nakonec s Vendou rozhodli, že tu vesnici necháme teda, aby se nechala jakoby přeměnit na tu upírskou vesnici, dá se říct, aby jsme tam mohli mít přísun těch srdcí, kvůli těm hunterům. A pro dnešek to vlastně ukončíme. Ano. A... příštím díle budeme se tomu dál věnovat, samozřejmě, a musíme něco vymyslet. A my jo. Musíme udělat ten fast food, ten jsme neudělali vůbec. No vidíš, to musíme udělat určitě. A já snad možná dodělám tu střechu, možná spíš ne. No nic, mějte se krásně a uvidíme se dalšího videjka, takže čus. Čus.